Jsem Petr Kolman, učím 12 let na brněnské právnické fakultě. Trápí mě několik problémů. Řada lidí třeba píše o svobodném přístupu k informacím, ale nikdo se nezajímá o svobodný přístup k toaletám. Vemte si například takového bezdomovce. Kdyby šel jen pětkrát denně na placené WC po 10 korunách, tak to máme, 1500 korun měsíčně jenom za toalety. To z povahy věci žádný bezdomovec nezaplatí. Proto trpí čistota našich měst. Dávám konstruktivní návrh. Česká města by měla vytvořit bezplatná WC pro bezdomovce a sociálně slabé občany. Byl by to projev nejen sociálního cítění, ale významně by to napomohlo čistotě našich měst. Než toto bude realizováno, bezdomovci by mohli chodit na služebny městské nebo státní policie. Notabene v řadě evropských zemí to tak již funguje.